Ahoj přátelé, vítejte v dalším pokračování hry Green Hell Spirits of Amazonia, nebo i Zelené peklo Duchové Amazonie. Jsme si tady minule postavili takový přístřešek. V ohniště jsme v jeskyni. Že jak prší, tak se nám ten oheň neuhasí. Děláme si tady nějaké lůžko. Tak. A budeme se tady snažit nějakým způsobem přežít. Potřebujeme klády. Unesu dvě. Tak dáme si něco dělat na ten oheň. Máme něco. Masovaře nesníme. Jak jsme na tom? Jo, všeho máme, jídla pěti, všeho dost. Takže další klády potřebuji. Vykláda. Tady. Super. Velký klacek. Máme tady jeden. Nic se taky nespálíme. Postupně. Co máme teď takový hlavní příběhový úkoly? Najdi Jabaguaku, najdi maskovaného kmenového staršinu, najdi náhradní díly na opravu vysílačky. Okay. Začíná trošku stmívat. Dlouhý klacky hledáme. Sbíráme všechny klacky, co unesem, protože to můžeme potom různě vyrábět. Začíná být. To má. Tady máme takové misky na déšť. Já jsem ji nechtěl vzít. Vypít, vypít, vypít. Kde je ta miska? Tady. Tady chci hodit, tak tady nám kape voda. Tady je velký klacek. A zase neuvidíme. No, on mi došel ten oheň, tak to si musíme udělat nový. Dobrý, uděláme si oheň. Zápisník. Tady jídlo, tady bude oheň. Čítám. To je tady. Musím tady ten přístřešek. Co nám tam chybí? Malý klacek. Co můžeme udělat tady? Z tohoto klacku zpracujeme. Tak. Mohli bychom to mít. Zapálíme. Dobře. Já se podívám na to vybavení, co máme. Máme tady pochodeň, kamennou sekeru, kamenný oštěp, kamenná čepel. Jak říkám, bylo by dobré mít ten luk. Potřebujeme ptáka, máme peří, potřebujeme spát, jo. Tukaní maso. Tak nějak nepotřebuju. Ale samozřejmě svidřík se hodí. Dáme tam to maso. Potřebujeme spát. Vyhledat ty velký klacky ještě. Hele, velký klacek. Ty tři. Hledáme tady svoji manželku, přítelkyni Milu, která vlastně trpí léčitelnou nemocí a tak je taková badatelka, tak je tady s nějakým kmenem místním domorodým. A my ji musíme najít. No tady je velký klacík. Jdeme za ohněm. Jo, je to prostě tady velmi nebezpečné. Musíme dávat pozor na všechno. Já můžu i bez té postele spát, ale... Můžeme uložit... Jo. Uložíme to tady. V tom přístřešku se to ukládá. Uložit hru. Třeba tady. Tady. Musíme opatrný, na co šlapem, na všechno. Velký klacek. Tady. Já vím, že potřebujeme odpočívat. Ale ještě je to dobrý. To můžeme hledat. Na velký klacek. Co nám bude chybět potom? Dáme. Teď potřebujeme palmový listy. Palmový list. Schválně. Já jsem to nějaké listy viděl na zemi, jo. Tohle je co? Banánovník možná. A tohle? Tohle. Sekeru. Nemáme moc sílu. Co to bude? Bude to palma nebo? Aha, to jsou moc nízký kéz. Z toho nic není. Tohle je podle mě banánovník, ale jdeme to zkusit. Rozbít. Banán, no, to mi nechce. Co je tohle? Palmový list, palmový list, dobrý. Mělch tady byl na hromadě dost. To tam hodíme. Ještě asi dva. A bude mít postýlku. Klacku máme dost. Prší, takže... Malý klacek nemáme. Taky výhoda, jak prší, jo. Tady měl by někde ty misky. Napít se. Napít. Že to je samozřejmě čistá voda. Deštivá. Tohle bude palmov. Palmovka. Tu máme akorát teda s tím spaním. Z posledních sil. To je to správné přežití, že jo? Palmový list jsme sebrali. Jsme tady v takové jeskyni. No to maso tam bude asi už vytavené, co? Podržet spát, to je akorát. To bude jen tak tam. Jak dlouho budeme spát? 8 hodin. Stačí takhle. dobrý je to. Co to maso? To jsem tomu dal asi záhul. Koní maso. Proč to zničíme? Jsem přepekno. Si to tady někdo sežere. Zkažený plot, taky ne. Taky ne. Co je tohle? Známá huba zkažená. No, nepotřebujeme přejmenovat. To máme místo. Známá houba. Čunky konzumace. Sníz. Dobré. Že oheň zase uhasl. Oheň zmizel. Tak. Co pak tady máme? Jdeme si pro nějaký liány. Tohle je na šípy. Já bych rád ten luk, jo. Tam máme obvazy z listů. Můžeme se podívat ještě k té lodi, kterou jsme sem přijeli. Tam by mohlo něco být kolem té lodi. No a co ty návody, jak teda na... Máme udici. Můžeme chytat ryby. Těžká sekera z kamene. To je možná lepší než to, co máme. Velký kámen, velký klacek lano. Ale je těžká. Šíp. Nemáme ještě technologie, koukám na ten hluk. Tam zase prší. Do těch misek tady. Dálka. Jsem ji sebral, zase jsem nechtěl. No tady takhle. Jdeme se. A tady k té lodi. Ta těžká sekera bude asi lepší než tahle. To je ten velký kámen. Tam byl ten návod. Tady. Velký kámen, velký klacek lano. Ještě velký klacek. Vemu tady nahoru, kdyby mohl být velký placek. Jo, je tady. No, takže to nahodím. Zkusíme výrobu. Vyrobit. Velký kámen, velký klacek a lano. Těžká sekera. Máme ji. Kamenná sekera. Ostrá čepel asi nepotřebuji. No dobrý, rovně tohle. To je jiná liga. Tak jdeme v té lodi tady. Jsme s ní přijeli sem. Jdeme to ještě prozkoumat. Se tady něco nenajdem. Tady je. Umění přežít v amazonské džungli. Bestseller Creepy Year. Okay. Tady můžeme taky spát. Máme to kolem lodi. se něco nevysypalo, jo. Už tady vidím plechovky. A prášky. Takže bereme všechno. Všechno bereme. To se hodí. Z toho se najíme do syta, z těch plechovek. A hlavně ty plechovky vydrží. A musím se nadechnout. Tady. Ještě něco tady je. Si rád udělal taky nějaký kůstky, jo? Třeba z ryb, z čehokoliv. Protože někdy je potřebujeme, aby jsme se bavili nějakého červa, který nám vleze do těla. To je docela častý. Dobře. Máme ten voštěp. Asi někde nemůžu tu rybu takhle. Tady je páve, no. Chytit, jo, z toho dřehu. Můžeme si udělat tu udici taky. A tady zkusíme číhat. Z tohohle papouška. Plavte sem nějaký rybičky. Plavte. Nevím, jestli jsem ji trefil. Nějaká menší ryba. Uhla. Co? Netrefil. Tady ta věč. Věč? Taky ne. Ještě chvíli zkusím a pak jdem hod zase dál. Tak nic. OK. Sebereme nějaký liány. Na provazy. A něco mám na těle. Musíme to zkontrolovat. Co jídlo a pití. Můžeme zkusit nějakou konzervu. Sníst. Sníst. Jo, ty konzervy dávají hodně. Malý klacek. Třeba ten luk. To zblízka nechytím tyhle ty sisly a valuhavy. Tamhle ten, no. Teda takhle, ale to bych se musel dobře trefit. Se podíváme. To tělo, hele, ty javice, no jasně, jsem taky stál, kdo ví jak dlouho. Je to pryč, tady. OK. Okay. Jídlo? Teď je OK. Oheň. Došel. Musíme ho mít furt, ale zase hodí, že? Ho mít. Mám to zmizel tady. Můžu až večer se zapálit. Co to tady máme? Můžeme za tím příběhem zase. Někdy jsou tady kolem i ořechy. Po nějakých stromů. Jídla máme mraky. Prázdná plechovka. Kamená čepel, ta se hodí i na ten boště. Všich máme hodně. Nepotřebuji tolik zase. Tady máme na zapalování ohňu a tak dále. Potřebuju ořech. Uděláme tohle třeba na tu vodu, miska z ořechů. Či jedna. Do téhle jeskyně to byl takový stařešina. Ale je tam. Zase. Zraněný kmen. Jo, tady. Měl pomoc. Jo, ale on potřebuje právě z ty kosti takový ostří, jo. Já vím. Já jdu zkusit najít nějaký ostří. Z jakého zvířete, no. Jsem nějakou kost, ale nejdřív se musím vyrobit teda luk asi. Ale jak ten luk? Kurňa. Jsou velký klacek, lano. Podle mě můžu i bez návodu. Potřebuju návod přece. Máme plno. Tady je velký klacek, tak. Musíme vyrobit, jo. Velký klacek. Jeden pro vás a je luk. A je to. To tím nechám. To dáme tady a luk sem. A je to. Máme luk. Ještě. Jak ty šípy. Jo, já nemám šípy, takže já musím vyrobit ještě šípy. Je to jasný. Jsou z těch malých? Je to víc jako hromadně. Šíp. Jo, tak. Jo, dobrý. Rádi to víc šípů. Super. Ještě máme něco. Malý asi. malých klacků. Potřebujeme. Aspoň 10 šípů. Tak. Ještě jedno pírko a uděláme jich zase do maxima. Jo, ono nejde. Těch pírek nemáme tolik. Musíme postupně. Mám jedno pírko, tak to je k ničemu. Ale dobrý. Máme to takhle aspoň. Se uložíme. Ať potřebuju nějakou tu kost sehnat. Chytit nějaký to zvíře menší. Toho sisla nebo co to je. Musíme trefit přesně na budku. Na hlavu. Za minulo. Nadechnout se. Tak zase do prčic. Nebo tu rybu. Z břehu. Kromě. A další šíp, dobrý. Protože je takhle ty šípy. Máme. Když máme takové asi zkušenosti s tím lukem, tak se nám blbě míří. Měl se útek. A naše přítelkyně Mijate tam někde s těma kanibalama. No, ona se snaží ten lék nějak to získat, najít a zjistit taky o těch domorosích, jo. No je. Můžu takhle plížit. Trefil? Jo. Dobrý, jak jsme šikovní, no. Capybara. Já jsem se měl dřív vzít ten šíp. Jsem ho vykuchal. Kdyby jsme už mohli mít kosti. No, v tom, no jasně. No ten šíp není, ale... Chodej nepotřebuji. Jsme těžký. V ohni ještě dojdu. Potřebuji se ještě umýt navíc. Máme kostí hodně. 49 z 50, je už je dobrý. Tak, umyjem se. Umyjeme se. Jo, pomalinku. Nás tady nechytí nějaký krokodýl nebo... Nějaký otrávený had. Tak jsme čistí. No, tady udělat tu kost a běžíme rychle. Zatím. No to taky je dobrý. Ty obvazy, máme hodně. Běžíme zatím domorodcem. Už jsem zase těžší, proč to beru. Že jo. Jsme se dobrý. Já vyrobím nějaký... Se tam ten domorodec ještě bude ovšem, jo? Pracovat. Tady máme, jo? Stěná jehla. To přesně potřebujeme. Pracovat. Bílej ikila. To uložím. A jdeme zatím stařešinou. Ať seš tady ještě, my tě pomůžeme. Ne, tak on tady... Třeba se tady objevuje vždycky jednou za čas. Už tady není. Mohli jsme si ho zpříznit. Hodilo by se nám to třeba v budoucnu. Jo. Můžeme zapálit ten oheň. A nechci ten popel. Tak. OK. Jdeme se teda. Co jsou naše hlavní úkoly? Tady to, najdi toho Jabaguaku, najdi maskovaného kmenového staršinu, najdi náhradní díly na opravu vysílačů. Okej. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte na odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, co vás na hře příliš zaujalo, jestli jste tuto hru hráli nebo si pořídíte, napište jakýkoliv tipy, dotazy, které vás napadnou. Díky moc za podporu mojí tvorby, mějte se úžasně a opatrujte se.